Vážení spoluobčané, milí přátelé, nedávno jsem zveřejnil na svém webu text, ve kterém oznamuji svůj úmysl zúčastnit se parlamentních voleb v roce 2021. Rád bych vám nyní oznámil své důvody, které mě k tomu vedly a výsledky, jaké si představuji. Je u nás velmi mnoho lidí, a já k ním patřím také, kteří chápou, že naše země se nevyvíjí způsobem, který by byl perspektivní pro převážnou většinu našeho obyvatelstva. Nechci se nyní zabývat některými z problémů, které náš stát má, protože jich je velmi mnoho, informací o nich je plný internet a zcela určitě se k ním dostanu v řadě dalších videí, která pro vás chystám. Rád bych nyní začal od toho nejdůležitějšího základního bodu mého programu, který se dá stručně shrnout jako zajištění dlouhodobého přežití našeho národa v důstojných životních podmínkách. Musíme si totiž nejprve ujasnit, co to ty důstojné životní podmínky jsou. V současné době je obvyklé hodnotit kvalitu života především z ekonomického hlediska. Ale já si myslím, že ta pravá důstojnost je v něčem poněkud jiném. Myslím si, že základní podmínka důstojného života je svoboda, to jest vláda sebe sama nad sebou, jak i jednotlivého občana, tak i celého národa. A je naprosto jasné, že tahle ta základní podmínka v našem státě splněna není. Česká republika, stejně jako prakticky všechny státy takzvaně vyspělého světa, má nyní systém takzvané zastupitelské demokracie. Základní myšlenkou zastupitelské demokracie je, že zvolení zástupci by měli zastupovat zájmy a vůli svých voličů, případně všech občanů. Myslím si, že máme až příliš mnoho zkušeností s tím, kdy naši politici nedělali to, co po nich občané chtěli, a naopak dělali něco úplně jiného, co ve výsledku vedlo k poškození naší země a našich občanů. Jsem naprosto přesvědčen o tom, že naše země se nebude vyvíjet k lepšímu, dokud převážná většina občanů nepochopí, že žádní zvolení politici, žádní zvolení zástupci nebudou ve výsledku reprezentovat vůli svých voličů. Jsem přesvědčen o tom, že systém řízení naší země se musí změnit takovým způsobem, aby občané byli svrchovanými vládci všeho, co se v naší zemi bude dít. Myslím si, že všichni občané by měli mít právo kdykoliv rozhodovat o tom, jakým způsobem se změní nějaké zákony, či jaké osoby budou v jakých funkcích ve všech státních institucích. Myslím si, že bychom neměli mít žádnou vládu nad námi. My bychom měli mít správce země, kteří by vykonávali souhrnou vůli všech občanů. Určitě si teď kladete otázku, jakým způsobem by to konkrétně fungovalo. Ale tohle v tuhle chvíli není to nejdůležitější. To je jenom technická záležitost. A my v současné době máme veškeré prostředky k tomu, aby něco takového mohlo fungovat. Zcela určitě se budu v nějakém dalším videu věnovat tomu, jakým způsobem by mohlo takové řízení státu fungovat, jaké jsou k tomu potřeba podmínky a tak dále. To nejdůležitější je však záměr, vůle a rozhodnutí vykročit tímto směrem a pracovat na tom, aby se tahle myšlenka a představa uskutečnila. Stav, kdy našemu státu vládne organizovaný zločin, a je tomu tak celých 30 let, totiž rozhodně nepovažuji za důstojný. Jsem si naprosto jist, že v této zemi a mezi diváky, kteří uvidí toto video, je velmi velké množství lidí, kteří mají na řízení naší země podobný názor. Avšak k tomu, abychom se jako občané stali skutečnými pány ve vlastní zemi, se musí změnit velmi mnoho. Znamená to změnit ústavu, to znamená mít ústavní většinu v parlamentu, a to znamená
velkou změnu politických preferencí převážné většiny obyvatelstva. To se nezmění jen tak rychle, ale někdy se musí začít. Tohle a další videa budu natáčet kvůli tomu, abych vás seznámil se svými záměry, myšlenkami a nápady, ale především kvůli tomu, abych pomohl vyvolat diskuzi nad tím, jakým způsobem situaci v naší zemi řešit. Zatím až příliš mnoho lidí pouze popisuje či komentuje to, co se v naší zemi děje špatného, a pouze velmi a málo lidí skutečně pracuje na tom, jak všechny ty problémy vyřešit. Já vás chci inspirovat k tomu, abyste už přestali s tím nekonečným komentováním a stěžováním si, protože to nikdy nikam nevede. K tomu, aby se v naší zemi něco podstatného změnilo, je zapotřebí velmi výrazné vítězství ve volbách a k tomu je potřeba opravdu velmi mnoho lidí. Já vás prosím, pojďme do toho. A tak tedy, diskutujte, komentujte, ptejte se, protože o tu vzájemnou diskuzi a případně spolupráci v tuhle chvíli jde především. Těším se příště na viděnou.